Tak my nevíme nic o Petru Pavlovi. To je marketingový produkt určité skupiny lidí. On v květnu 18 podle veřejných zdrojů odešel prostě z NATO, odešel do starobního důchodu s takzvanou výsluhou, či dostává výsluhu ze státního rozpočtu. To je v pořádku, to si je odpracoval, to já nechci nějak zpochybňovat. A od té doby se nijak neangažoval, nepracoval pro tento stát. To znamená, on objížděl republiku, chodil na různé besedy, co já vím prostě z těch informací. A teď mluvíte o tom období po odchodu z armády. Ano, o tom období 4 roky vlastně o něm nic nevíme, takže já říkám, je to marketingový produkt. Tak mě je úplně komické, když politička hnutí ANO někoho označuje marketingovým produktem. Všichni komentátoři se na něčem zhodnou, že marketing je silnou zbraní hnutí ANO, a já s tím souhlasím. Nejdřív Andrej Babiš říká, jsou tady nějaké drby a já se tomu chci bránit, a bránil se tak, že začal útočit na svého soupeře. To není informace žádná čestná. Informace měl z kruhu Petra Pavla. To je taková, tak jedna paní povídala, to jsou prostě drby, nic jiného. Uvidíme. Ale řekněme si, že měl pravdu Andrej Babiš v tom, že agent KB je prezidentem Ruska. A teď se agent STB snaží stát prezidentem České republiky. Se to jsou fakta. Andrej Babiš není agentem STB. Tak se podívejte, jaká je dneska pravda. Vyhrál 3 soudy. Ne, nepravomocně. Pravomocně je zapsán ministře, jako agent. Pravomocně je zapsán tady jako agent. Já vám řeknu, jaká je taktika pětikoalice. Já teď, jak skončíme, tak poprosím pana předsedu klubu ODS Bendu, abychom se rozumně domluvili, protože tam už jsou přihlášeni všichni ministři a všechna přednostní práva pětikoalice, takže začne to ráno v 10, jsme domluveni předběžně, pardon, technicky, že bychom měli do půlnoci a pak udělali nějakou noční pauzu, ať to zase zbytečně nepřestávkujeme, a začali ráno ve středu. To znamená, že pětikoalice má naplánováno, že vlastně nedůvěra vlády bude o nich a oni tam budou nám prezentovat, jak pan ministr Nekula posledně, kterého jsme půl roku neviděli, tak nám tam prezentoval nějaký přírůstky vepřů a já nevím co všechno. Takže takhle opravdu já budu chtít mluvit s panem předsedou Bendou, se kterým vedeme vždycky nějakou konstruktivní rozhovor. A co budete vlastně chtít, jaký bude zaprvé bych měla vystoupit první jako předkladatelka, takže já bych se měla dostat na řadu až někdy, já nevím, 15. nebo kolikátá, takže doufám, že se domluvíme. A pak, tak to bylo za naší vlády, že když byla nedůvěra, myslím, že jste 3krát se pokusili vyslovit nedůvěru vládě Andreje Babiše, beru teda i s tím, s tou první získávání důvěry, tak dobře, tak možná 2krát, nechci se teď o to hádat, tak jsem se tehdy domluvila na takzvaném ZIPu, neboli střídání přednostních práv. Takže budu se snažit takto domluvit aspoň přednostních práv, pak samozřejmě tak to bude podle pořadit. A tehdejší vládní představitelé, včetně ministru za ANO, říkali, to je všechno. A logicky, pokaždé, když se otevřela debata o DPH, tak byla debata, které další položky z 15 do 10. Paní poslanky, bezesporu znáte, no, jako opravdu, on je sice úsměvný, ale vlastně smutný obrázek, že máme jedno pivo a je až 9 možností při těch sazbách, jaká sazba DPH se má účtovat podle toho, kde si to koupím, jestli do čbánku nebo sebou. V tom je absolutní chaos. Opravdu v těch velkých městech, a mě by to zajímalo, kdyby to někdo sepsal, kdyby to někdo zanalyzoval, proč tomu tak je, ale volí se tam více tendenčně. A bylo to tak vždycky, co si prostě pamatuju, tak vždy. Můžu si jenom rýpnout, že v roce 1946 měla komunistická strana v Praze přes 60%, když to u nás na Moravě 34%. To je velký rýpanec. Tak zkrátka to tak je. A druhé kolo začíná od nuly. Není to prostě jenom matematický součet těch podporovatelů. A jsem na to velmi zvědavý na těch 14 dní. A vzhledem k tomu, že vlastně z mého pohledu Andrej Babiš překročil ten potenciál v podstatě už teď, tak kde až se to může zastavit, to už nikdo neví. Jedná se dlouhodobě o dokonalý zločin proti demokracii, který spočíval v tom, že již před rokem byly oznámeny údajné výsledky nějakých průzkumů veřejného mínění, kde bylo řečeno, kteří kandidáti mají šanci a kteří nemají šanci. Dokonce se ani nepočítalo s tím, že někteří kandidáti teprve jaksi se stanou kandidáty. Takže se dlouhodobě tady pěstovala představa, že někteří nemají šanci. No a je všeobecně známo, že celá řada občanů vnímají volby jako koňské dostihy a prostě sázejí na toho, kdo zvítězí, aby se cítili být součástí
té vítězné strany. Andrej Babiš byl lepší v tom, že vyluxoval vaše voliče. On vám ukázal, on už dokázal vyluxovat komunisty, sociální demokraty a teďka luxuje vás. A vy musíte mít teďka neskutečný strach, že v příštích volbách tady nebude existovat žádný SPD, protože on vám ukázal, jak ty vaše voliče krásně dokáže výborně vtáhnout na svou stranu a já mu za tohle to Andrej Babišovi gratuluju. Opravdu to byl majstrštyk vaše voliče vyluxovat ve všech vlastně místech v České republice. A ten rozdíl mezi oběma kandidáty je v tom, že pan Babiš s tajnými službami spolupracovat musel. To prostě v té době patřilo k zahraničnímu obchodu, protože... Že vy říkáte, že Andrej Babiš byl členem STB a že musel spolupracovat. Já jsem neřekl, že byl členem STB, on byl obchodník. A tajné služby se zajímaly o to, co se děje v zahraničním obchodu. Když byl někdo v zahraničí, musel povinně o tom referovat. To je jednoznačné. On si samozřejmě vybral to povolání s tím, jeho otec to dělal rovněž, že samozřejmě bude mít tuto povinnost. Zatímco pan Petr Pavel se sám dobrovolně, ochotně rozhodl proto, že bude rozvědčíkem. V tom je ten veliký rozdíl. Andrej Babiš nemusel spolupracovat se STB. Omlouvám se, nikdo nemusel spolupracovat se STB. A opravdu tohle to mě tady jako uráží v té debatě a uráží to všechny oběti komunistického teroru. A já bych tady chtěl říct za nás, za lidovce, že opravdu s tím absolutně nesouhlasíme a tohle to považujeme za největší pitomost, kterou tady někdo může tvrdit.